Dobrý den, po několika měsíční přestávce jsem tady pro vás s dalším krymy příběhem. Roudnice nad Labem byla, je a s největší pravděpodobností i v budoucnu bude poklidné město ležící na naší největší řece, Laby. Šest dnů před koncem roku 1911 se v nedalekých hrobcích, tehdy ještě pochopitelně v Rakousku-Uhersku, Narodilo manželům štěpánkovým třetí ze čtyř dětí a my si můžeme představit záporného hrdinu našeho příběhu. Seznamte se, jejím svatoslav štěpánek. Vstupní podmínky do života neměl špatné. Narodil se do respektované rodiny. Jeho otec byl inženýrem chemie v cukrovaru. Jeho matka, která byla o 20 let mladší než její manžel, učila v mateřské škole, ovšem jen do té doby, než se začala věnovat výchově čtyř vlastních potomků. Nikdo netušil, že v rodině vyrůstá časovaná bomba a že především matka na tom bude mít svůj díl viny. Svatoslav údajně přišel na svět předčasně a byl proti sourozencům slabší fyzické konstrukce. Navíc v dětství prodělal zápal mozkových blan. A další náznaky problému na sebe nedali dlouho čekat. Rodina bydlela nejprve v hrobcích, později se přestěhovala do cukrovarského bytu v nedalekých židovicích. Ve škole neměl dobrý prospěch, ovšem jeho pověst nesouvisela jen se špatnými známkami. Podle tehdejšího ředitele školy spolužákům ubližoval. Rád štípal děvčata do rukou, ramen či do nohou a měl prý radost, když je takto rozplakal. V roce 1926 bodl spolužáka do ramene malým šroubovákem, který měl v kapse. To už rodina bydlela v Roudnici nad Labem, kde koupila od svého příbuzného dům číslo popisné 206 v dnešní Třebíského ulici. To, že Sváťovi to ve školních lavicích příliš nejde, si uvědomili i jeho rodiče. A padlo rozhodnutí, že další studium pro něj není vhodná cesta Rodina ho nasměrovala k tomu, že se bude učit zahradníkem. Prohnat ho vzdělávacím systémem i na této nižší úrovni nebylo nic snadného. Nebyla to však chyba systému, ale svatoslava Štěpánka samotného. Vystřídal několik míst, kde se snažil osvojit si zahradnické řemeslo a na zlepšení své pověsti v tomto období rozhodně nezapracoval. Ke kolegům byl hrubý a surový. Nevyhýbal se ani drobným krádežím jahod, zeleniny, případně květin. Když se k tomu přičte pobodání kolegy pilníkem, či vyhrožování dalšímu zahradníkovi nožem, asi tušíte, že někoho takového byste za kamaráda nechtěli. Rodiče, především matka, jeho prohřešky neustále omlouvali a žehlili. Nutno dodat, že štěpánková matka bohužel této výchovné strategii zůstala věrná až do jeho dospělosti. V roce 1929 se mladý delikvent dopustil krádeže dámského prádla. Rodiče se však postarali o mimosoudní vyrovnání, stejně jako u několika dalších jeho pozdějších krádeží. Kvůli množícím se incidentům, tak rodiče vzali Svatoslava k psychiatrovi do Prahy. Ten jednoznačně doporučil ústavní léčbu, ale rodiče opět jednoznačně stáli na straně svého syna a nic takového dle nich nepřipadalo v úvahu. V roce 1930, v 18 letech, byl Svatoslav Štěpánek uznán jako schopný vykonávat zahradnické povolání. Následně ale nedokázal u žádného zaměstnavatele se trvat dlouho. Například ze zahradnictví v Poplzi byl zakrátko propuštěn kvůli tomu, že se postřelil vlastní flobertovou pistolí. Pojem flobertova pistole, což je poměrně nebezpečná střelná zbraň, si zapamatujte. Ještě se v našem vyprávění objeví. Štěpánek poté zkoušel štěstí v ostrově u Poděbrat. Ani tady v něm ale majitel nenašel zalíbení. Později o sváťovi Štěpánku říkal, že byl hloupý a netečný, i s hygienou byl trochu na štíru. Ani tady na sebe propuštění nenechalo dlouho čekat. V té době Štěpánkovi zemřel otec a zbytek rodiny se načas přestěhoval na Slovensko, kde se trval do července 31 načež on sám dostal místo v pražských Holešovicích. Sledovat jeho stopu v dalších zaměstnáních by akorát natahovalo čas, tak to ze stručním. Na Slovensko se ještě vrátil, ale v roce 34 byla celá rodina definitivně u Labe, v Roudnici. Tou dobou už byl Svatoslav nezaměstnaný, ale občas si přivydělával prací pro různá zahradnictví v okolí. To k vyprávění na chvíli přibrzdím. Vy si totiž možná řeknete, že Svatoslav Štěpánek byl zkrátka nevychovaný floutek, jakých bylo, je a ještě mezi námi vyroste opravdu hodně. Má to ale jeden háček. Ve vyprávění jsme se dostali do roku 1934, jenže Štěpánek měl v pomyslné knize hříchů již dlouhých šest let u svého jména poznámku. Je to vrah. Ano, už ve svých 16 letech se dopustil nejtěžšího zločinu, a ten mu zatím procházel bez povšimnutí. V srpnu 1928 se totiž v Roudnici ztratil pětiletý Bedřich Brožovský, syn nájemníků jednoho z přízemních bytů v domě Štěpánkových. Verzí, co se tenkrát stalo, vyšetřovali četníci několik. Svatoslava ale tenkrát nikdo nepodezíral, byť pochopitelně byl mezi vyslíchanými. Stačilo mu uvést, že malého Bedříška ten den neviděl. A zatímco pětileté tělíčko leželo v mělkém hrobě ve Štěpánkově dílně, policisté chlapcovo zmizení uzavřeli s tím, že ho nejspíš unesli kočující cikáni. Tehdy stálo štěstí na jeho straně. Prošlo mu to a život plynul dál. Ale v lednu roku 1936, necelých 8 let po zmiňované vraždě malého chlapce, nabrali skutky konané svatoslavem Štěpánkem hodně divoké tempo pátek 10. ledna 1936 potkal při projížďce na kole dvě třináctileté školačky. Měl u sebe již zmíněnou zbraň Flobertku, a když dívky dohonil, beze slova přiložil pistoli k lopace růženy jebavé a vystřelil. Tady Tomáš, byla jeho slova a okamžitě odjel. Flobertka není žádná hračka a střela jen o kousek minula srdce, takže mladá dívka přežila. Už o 13 dnů později si Štěpánek zkusil podobnou akci znovu. Tentokrát na cyklistické výšce potkal 26-letou Zdenku Drobnou, matku dvou dětí a své konání z předchozí akce zopakoval. A ještě něco přidal. Nejprve ženu na kole dojel, strčil do ní a vulgárně jí nadával. Žena toho nedbala a snažila se místo Štěpánkem vyvoleného incidentu opustit. Útočník ale rychle vytáhl pistoli, Zacíl na srdce a vystřelil. Zdeňka drobná byla ale rychlejší. V momentě výstřelu mu srazila ruku a výstřel šel v úvozovkách jen do břicha. Zraněná se dala na útěk do polí, zprvu za ní pachatel běžel, ale rozmyslel si to a vrátil se pro kolo, načež odjel. Čin měl jednoho svědka, který ovšem pachatele viděl jen z dálky a jeho identifikace nemohla mít velkou váhu. Nicméně poskytl ženě pomoc, dopravili do nemocnice a pravděpodobně jí tím zachránil život. Pokud vás zajímají také osudy obětí, tak tento nebyl právě veselý. Zdeňka drobná zůstala v nemocnici přes pět týdnů. Projektil sice minul srdce, bohužel roztříštěl ženě slezinu, kterou později museli doktory odebrat. Zranění ji tedy poznamenalo na celý život. Nemohla již vykonávat žádnou fyzicky náročnější práci – Navíc během hospitalizace zemřel její manžel. Zůstala tak zmrzačená, ovdovělá a sama se dvěma dětmi. Oba zmíněné útoky přihrály vyšetřovatelům řadu důležitých indicí a v případě Růženy Jebavé, na kterou pachatel zautočil čelně, také detailní informace o vzhledu pachatele. Ženy ho popsaly jako 18 až 22 letého štíhlejší postavy a asi 160 až 168 cm vysokého muže. Druhá z postižených doplněla, že pachatel měl uhrovitý a zjizvený obličej s povislým levým koutkem a bez vousů. Což se dělo? Ovšem se skutečností se rozcházela informace o barvě vlasů nebo popis kola. Každopádně Štěpánek opět vyvázl, také díky tomu, že ale by mu zajistili sousedé a matka. Ti všichni potvrdili, že byl v době útoků doma a ležel s chřipkou. Později přiznal, že nemoc pouze předstíral a vzhled svého kola kvůli útokům výrazně pozměnil. Štěpánek znovu z spravedlnosti vyklouzl a možná i pocit, že ta na něj byla krátká, respektive se o něj skoro nezajímala, ho posunul na vyšší úroveň. Navíc porce štěstí ho neopustila ani při dalším hanebném činu. Ten si Štěpánek pečlivě naplánoval a vyhasl při něm další lidský život. 3. dubna roku 1936 odjela Štěpánkova matka na Slovensko ke svatoslavovým sourozencům. A krátce na to, přesně za dva dny, se v Roudnici během roznášky svých produktů ztratila 40-letá mlékařka Františka Třísková protože roznášela i ke Štěpánkovým, byl mezi dotazovanými též náš záporný hrdina. Svatoslav ale při výslechu popřel, že by ji viděl. dlouho spal a navíc jedno ze svědectví milně hovořilo o tom, že pohřešovaná Třísková byla spatřena nějaký čas poté, co od Štěpánků odešla. To však nebyla pravda a pokud myslíte na nejhorší, uvažujete správným směrem. Bohužel. Událo se totiž toto. Třísková donesla mléko, načež ho v kuchyni přelévala do připravené nádoby. Štěpánek pak realizoval svůj plán. Vzal pistoli a střelil ženu z blízkosti do hlavy. Třísková nezemřela, ale byla těžce zraněná, chroptěla a tak ji domlátil sekerou. Tělo Štěpánek odtáhl do prádelny, kde mrtvé ženě pečlivě odřízl oba prsy, což je jeden z mnoha důkazů o jeho sexuální deviaci hlavu oddělil od trupu a tělo rozdělil na 16 částí. Krví zalité šaty zavražděné spálil a večer rozsekané tělo odnesl v pytli na zahradu, kde jej zakopal. Cynicky i s bandaskou, ve které třísková přinesla mléko. Jak jste pochopili, díky nepřesnému svědectví byl Svatoslav Štěpánek znovu mimo okruh podezřelých – a zmizelá žena byla považována za nezvěstnou. Možná i proto, že její manžel i dcera si mysleli, že kvůli rodinným neschodám utekla pryč z roudnice, nebo že dokonce spáchala sebevraždu. Štěpánkova matka, která byla, jak jsem zmiňoval, u příbuzných na Slovensku, si mohla pomyslně oddechnout, pokud by ovšem o popsaném činu věděla. Ovšem ne dlouho. protože Štěpánková matka byla stále na Slovensku. Po dohodě nosili Svatoslavovi oběd další osoby v domě. Občas i 20-letá sestřenice Jiřinka Šťastná. Tak se stalo i v neděli 17. května roku 36. Další svůj čin si pachatel připravoval a byl velmi cynický. Ráno zašel do kostela a před obědem začal psát dopis – adresovaný sestře Dobroslavě o tom, že Jiřinka v neděli 17. května nepřišla domů. Ano, ta Jiřinka, která mu za pár minut nesla oběd a za zvoněním u dveří ho z dalšího psaní vyrušila. Zmiňovaný dopis se později předčítal u soudu. Přichystaný oběd mu Jiřinka dala na stůl a chystala se k odchodu. Štěpánek ji ale nenechal odejít. Zamířil flobertkou na hlavu a střelil ji do pravého oka. Rádio hrálo na hlas. Nikdo nic neslyšel. Ovázal ležící oběti šálu kolem krku a za tu je táhl do prádelny. Jeřinka stále vydávala zvuky a taky kuchyňským nožem bodl do srdce. Šaty potom využil k vytření podlahy, potom je spálil. Tělo dal do vany, na kterou položil dřevěnou desku, na níž byly vyskládány květiny rodina šťastných začala poměrně brzy dceru hledat. Že se Jiřinka nevrátila, je nenechalo klidným. Poslali si na Vladimíra, tomu ale Svatoslav namluvil, že sestřenice již dávno odešla. Její rodiče ale cítili, že něco nesedí. Nevěřili mu a Ana šťastná se vydala do jeho bytu pátrat po své dceři. V prádelně ji našla a ač byla zborcená žalem, přivolala manžela a další obyvatele domu. Pachatel dal se na úprk, cestou pobral provaz a skrz vrátka utekl ze zahrady. Pro následovatelů však bylo mnoho. Chtěl se oběsit, nicméně rozezlení sousedé mu znemožnili pokus o sebevraždu dokonat a za stavu bezvědomí ho předali do rukou policie. Štěpánek byl převezen do roudnické nemocnice a poté, co se probral, na něj nastoupilo četnictvo. Ještě týžden se přiznal k vraždě Jiřinky Šťastné i Františky Třískové. U druhé jmenované Štěpánek nejprve popíral, že by měl co dočinění s jejím zmizením. Ale když mu vyšetřovatelé oznámili, že při hledání v zahradě našli její hrob, odvětil, když jste ji našli, tak jsem to udělal. Odem později byl konfrontován se dvěma jím postřelenými ženami, které ho zhodně identifikovali jako pachatele. A tak není divu, že byl převezen do věznice v Letoměřicích. A první popsaný případ zmizelý pětiletý Bedřich Brožovský. Četníci se Svatoslava po zatčení ptali, zda o tom něco ví. Co byste na mě ještě chtěli, zněla jeho první reakce. Dál zapíral, ale vyšetřovatelům přišlo zvláštní, že si osm let staré události inkriminovaného dne pamatuje příliš detailně zatlačili na něj pohruškou, že budou kopat v kompostu. Na Čeště pánek oznámil. Brožovského jsem odělal. A označil i místo, kde se ostatky nacházely. Pachatel je začený a vy si možná říkáte. Tři vraždy, pár přepadení, bylo to všechno? Nic dalšího se Štěpánkovi nepodařilo dokázat. Rozsah jeho zločinů nebyl obvyklý a tak se prověřovalo, zda nemá prsty i v dalších případech. Mediální pozornosti se mu dostalo poté, co se začalo dumat, zda nemá něco společného s největším pomníkem domácí kriminalistiky, vraždou týlie Vranské. Tento případ jistě nemusím posluchačům připomínat, leč Štěpánek s ním neměl s nejvyšší pravděpodobností nic společného. I přesto, že tělo Vranské bylo po vraždě rozřezáno na kusy obdobně, jako tělo lékařky Třískové. Zajímavější to bylo v případě prověřování vraždy ze srpna 1932, kdy byl nedaleko pražských bohnic ukončen život Márie Zemancové. V té době Svatoslav Štěpánek totiž pracoval v zahradě Františka Semeckého na Praze 7. Poměrně blízko místa vraždy. A to zpětně budilo pozornost. Když se ho četníci na případ zeptali, popíral, že by s tím měl cokoliv společného. To ale tvrdil i u předchozích případů. Tak četníci přitlačili. A Štěpánek se přiznal. Popsal přesně, jak Zemancovou zabil, kde ji zabil a dokonce i nakreslil místo činu. Četníkům i řekl přesně, jaký už použil a kde ho mohou v jeho domě najít. A průzkum původního spisu k případu potvrdil, že většina výpovědi se shoduje s možným průběhem vraždy. Vše běželo z pohledu státních složek dobře. Ale když eskorta 15. června 36 odvezla Štěpánka, který tou dobou byl měsíc za mřížemi, na místo činu, zepřel se. Začal tvrdit, že čin nevykonal a že jednal pod nátlakem a přiznal, že detaily vraždy vlastně věděl od četníků, kteří ho pravděpodobně velmi neobratně k případu vyslýchali. Za tento skutek tedy nakonec nebyl souzen. Soud se Svatoslavem Štěpánkem probíhal v polovině května 1937 u Krajského soudu v Litoměřicích. A protože vše směřovalo k hrdelnímu trestu, byla vyšetřování na téma své právnosti obžalovaného skutečně podrobná. Odborníci diagnostikovali Štěpánka jako sadistu a fetišistu, který ale za své činy je plně odpovědný. Jeho naměřená inteligence nebyla vysoká, ale přesto se vešla do běžných hodnot, byť na jejich spodní hranici. Nejpodrobnější byla vyšetření u sexuologů, protože většina jeho činů měla sexuální podtext. Zejména jeho fascinace ženským poprsím byla zjevná. Psychologická vyšetření také potvrdila to, co jsme zmiňovali již v úvodu. Žena Štěpánkovo životní směrování měla negativní vliv rodina, zejména matka. Bagatelizace či omlouvání jeho drobnějších činů vedlo k eskalaci jeho kroků, Matka se ale odsouzení svého syna nedožila. Zemřela měsíc po jeho zatčení. Sexuálně motivovaná trestná činnost nebyla v meziválečném Československu ničím výjimečným, ale dělení těl a odřezávání určitých částí pro vlastní potěšení to nebylo v dobách První republiky běžnou praktikou. Nakonec soud rozhodl tak, jak každý čekal. Obžalovaný byl uznán vinným v případech vraždy Jiřiny Šťastné, Františky Třískové a Bedřicha Brožovského. Vina mu byla prokázána v případě pokusů o vraždu Růženy Jebavé a Zdeňky Drobné. Uznání viny z nelegálního držení zbraně a drobných krádeží, o němž soud také rozhodl, se jeví v kontextu hrdelních zločinů jako drobnost. Za své činy byl Svatoslav Štěpánek odsouzen k trestu smrti provazem. Jeho obhájce Neumann podal obratem zmateční stížnost a odvolání k nejvyššímu soudu v Brně. Odvolání podával také kvůli tomu, že nebylo přihlédnuto k polehčujícím okolnostem, za které označil nedokonání vraždy jebavé a drobné. V listopadu 37 bylo toto odvolání zamítnuto a tak poslední naději pro Štěpánka bylo udělení milosti prezidentem Československé republiky. Žádost o ni zaslal Edvardu Benešovi, vrahův bratr na Vánoce 37, ovšem téměř rok nepřicházela odpověď. Mezitím totiž se Svatoslavem Štěpánkem zmítaly dějiné události. Seděl v litoměřické věznici, ale po zabrání sudet Německém na podzim roku 1938 musel být přemístěn na pražskou pangrác. Do toho přišla Benešova abdikace a mezi listinami po něm zůstala na Pražském hradě ležet i žádost o milost pro trojnásobného vraha. Ne, případ nemá z pohledu Štěpánka happy end. Státní orgány fungovaly i bez přítomnosti prezidenta. Minister spravedlnosti vypracoval návrh na neudělení milosti v tomto konkrétním případě. Vláda vedená generálem Janem Sirovým ho schválila. A tak bylo 7. listopadu 38 Štěpánkovi oznámeno, že bude druhý den ráno v 6 hodin 30 minut popraven. O den později byl Štěpánek vyveden z cely na prochladlý raní pangrácký dvůr. Přečetla se všechna pravomocná rozhodnutí a poté byl ukončen život člověka, který učinil mnoho lidí nešťastnými. A to je vše. Jako obvykle přidávám na záběr informace o zdrojích, ze kterých jsem čerpal. Využil jsem článek webu Serial .cz, zajímavý text o případu napsal litoměřický deník. Nejvíc informací na dané téma nabízí bakalářská práce Karolíny Padělkové, která se případu velmi podrobně věnuje a rozhodně vám ji doporučuji. Odkazy na zdroje jako tradičně dávám do popisku videa. Tak zase někdy příště a sám si držím palce ať je pauza kratší než ta, na kterou navazuji.